Nebo nepřipomíná vám to tady trochu Strahov, kde Slávie naposledy získala titul? Tak trošku jo, ta dráha to trošku připomíná, akorát dneska je škoda, že jsme nedali nějaký ten gól, že jsme měli dát góla určitě v první půli, kde jsme měli tři vlastně šance. Suk to měl na hlavě, Ibra šel se na bránu, pak Mik to mohl líp vyřešit a mohli jsme to dohrát v klidu, takhle to prostě byli narvěž do konce. Že odechl jste si, když rozhodčí pískal naposledy do píšťalky? Musím říct, že jo, že ještě tady druhou půli jsme taky měli, já tam měl jednu střelu, nebo dvě dokonce, to mě mrzí, že tam něco nespadlo, prostě dneska nám to asi nebylo souzení, aby jsme dali gól, ale jsem rád aspoň za ten bod, který nám stačil. Po druhé se Slávii jste získal titul, byla tato sezona něčím jiná? Ne, tak každá sezona je prostě v něčem jiná, ale myslím si, že tady ta sezona byla velmi, velmi úspěšná, že jsme daleko v Evropě a v lize si myslím, že taky jsme uhráli hodně bodů. Tak díky, to byl Pepa Hůžbovr, kterého odnesl Přemek Kovář.